večer, tak nás to všechno přetečne, na tím přeskočí. Tak, jestli bych vám poprosit, tak bychom ještě zasli, nebo to nejde. Jo, nejde, nic, jestli to narod, tak jo. Tak jo. Hezký večer, moje jméno je Marek Vácha a ta dnešní přednáška má celkem velmi jasný cíl dokázat to, že můžeme na Johana Gregora Mendla být právě velmi a velmi hrdí a že Mendl je známý všude po celém světě s výjimkou naší republiky. Pojďme se podívat na úvodní sérii slajdů. Mohl jsem být daleko poctivější, těch slajdů mohlo být klidně 20 nebo 25, je to jedno. Byl rok 2009, je super, děkuju vám moc krát. Nahrajte to, že si dám teďka kafe. Výborný, děkuju. Káva. Miliony diváků, to bylo 2009 a ve zkouškovém období jsem si vyjel na třídu do Londýna, protože 1809 před 200 lety se narodil Charles Darwin a v National History Museum byla obrovská výstava, která byla Darwinovi věnována 200 let od narození a bylo velmi, velmi užitečné vidět, co všechno Britové s Darwinem jsou schopni udělat. Pro ně je Darwin hvězda první velikosti, takhle ho prezentují jako nejlepší vědec všech dob a když bychom si třeba na tyhle či na jiné stránky naklikali, tak jenom rolování toho, kolik bylo různých eventů, přednášek, výstav, počinů, knížek, které se týkaly neodarvinismu, tak to je obrovský dlouhý seznam. Takže tady právě na tom Darwin online, to jde dolů a dolů a dolů, to můžete scrollovat a pořád tam je spousta dalších věcí. Nejrůznější setkání, přednášky a podobně. Tady princ William otevírá Darwinovo centrum, dostává tam pavouka. Jo, se člověk představí s určitou najednou úzkostí, či jak to říct, jo, tak třeba naší republiky otevírá tady nějaké Mendelovo centrum, tak možná to ani nemuseli, ale tady prostě byl významný představitel britského impéria, který otevírá v Londýně Darwinovo centrum, pochopitelně plakety Darwin, Wallis a podobně. Nejrozmanitější tedy záležitosti, které se týkají Darwina. Takhle bychom mohli postupovat dál a dál a dál. V tom největším a nejslavnějším britském muzeu, když je to v hlavních schodech, tak pochopitelně první socha, na kterou narazíte, je Charles. Takže Britové jsou na Darwina právě hrdí a umí ho prodat. Pravda, když si zakoupíte nějakou globální učebnici biologie, tak se tam dozvíme, že za moderní biologii stojí dvě jména, to je Charles Darwin a austrijský mnich žijící v rakouském městě Brýn, Johann Gregor Mendel. Následuje fotka Darwina, fotka Mendla. Já jsem původem z Brna, pamatuju v roce 1984, když měl Mendel 100 let od smrti, umírá 6. ledna 1884, tak se vlastně zjistilo, že se vědci chtějí sjet do Brna a zjistilo se, že tam vlastně vůbec nic není. Tam byly nějaké zámky, 4 zámky z nebo ani z toho vůbec hrášek, 3 klety červeně, 1 bíle. A tak se rychle teda tam dodělávala jakási socha Mendla, abychom teda ukázali, že teda jestli je to tam, co si máme a vždycky tam je zajímavější ten pivovar, který je vedle. Člověka to opravdu jako velmi a velmi mrzí, že my to nedokážeme takhle prodat. Takže tuto přednášku, která je z Brusunová speciálně pro Akýmonu Václava Havla, tak jsem rozdělil do 5 částí. Ta první bude v podstatě zopakování toho, co jsme se dozvěděli na gymnáziu o Mendlovi, tak, jak se ty Mendlovy práce prezentují. Pak se podíváme na jeho životopis, kdy nebudu sledovat nějaký životopis, narodil se, myslel, napsal, umřel, ale chci se podívat jen na ty nejdůležitější momenty, které Mendel formovaly a které pro něho možná byly klíčové. Pak jsem se pokusil vybrat ty důvody, proč je Mendel považován za zakladatele moderní biologie. Mám jich uvedeno 5, může jich být klidně třeba i víc. Za čtvrté se podíváme možná už jenom velmi krátce na grafiku po Mendlovi, posledních pár slajdů, co se dělo dál.
Přiznávám, že pro mě, ze zahanbení to přiznávám, že pro mě první moment, který mě Mendla otevřel, byla přednáška Erika Lendra, což je šéf největšího setelovacího centra v USA, MIT, kdy v tom úvodním kurzu biologie svým studentům říkal, proč považuje Johanna Gregora za svého osobního hrdinu. A člověka to opravdu trochu zamrzí, když zjistí, že Američan musí nám vlastně otevírat oči, abychom pochopili, kdo Mendel byl. Zatímco Darwinových životopisů je nespočítaně, tak česky psané životopisy Mendla, pokud vím, tak je jeden z 60. let a potom 2003 Vítězslav Orel, dlouholetý ředitel Mendeliana, tak napsal hezkou knížku o Mendlovi. To vše. No, takže pořád čekáme ještě na nějaký opravdu jako tlustospis, kdybychom Mendla celého jak si zhodnotili se všemi souvislostmi a podobně. Stojí to za to. Tak jo, tak co se dozvíme ve škole o Mendlovi? Teďka omlouvám se všem, kdo nemáte nějaký biologický background, je to velice jednoduché, ten úvod o testné genetiky na střední škole se zkoumne v podstatě za dvě vyučovací hodiny. My to trošičku zhustíme, ale on zásadního nepřijdeme. Tak když ten středoškolský učitel to má trochu času, tak řekne, že Mendl je tedy moravský rodák, narodil se v Jinčicích ve Slezsku u Oder německým rodičům, ale má v sobě čtvrtinu kolik české krve. 1843 vstupuje do kláštera ve Starém Brně v Brně a 1865, tohle si studenti musí pamatovat, protože to je potom v těch písemkách, prezentuje práci Versuche über Pflanzen Hybriden, pokusy s rostlinnými hybridy. A pak už se dozvíme jenom to, že umírá v roce 1884 a možná nám učitel řekne i to, že Mendlova práce byla absolutně zapomenutá a že byl v roce 1900, tedy 35 let po publikování práce a 16 let po smrti, že byl znovu objeven třemi nezávislými badateli, Karl Korenz v Německu, Erich von Čermák v Rakousku a Igo de Vries v Holandsku. Takhle krátce se souhneme životopis a toto je ten klasický experiment, který jsme všichni mnohokrát viděli. Všichni víme, že Mendel pracoval s hráškem. Máme tady hráše, který je fialově, který máme hráše, který je bílé. Tuhle generaci pro studenty nazveme parentální generace, tedy otcovská, tedy P. Pak z toho jsou nějací potomci. Ti potomci všichni kvetou jednoznačně fialově, stereotypně, první filiální generace. A potom, když samosprášíme, to znamená, přeneseme pil z tyčiny tohoto květu na blízny téhož květu, tak najednou zjistíme, že potomstva budou tři čtvrtiny fialových a jedna čtvrtina bílých. Studenti si musí pamatovat poměr 3:1, druhá filiální generace. Studenti jsou zahlceni termíny jako parentální, filiální a podobně. Tady ještě vysvětlím, co je to samoopilení, takže z těch tyčinek to vidíme na ty blizny. Tady to máme trošku inteligentněji řečeno, vidíme tady, jak to skutečně Mendel dělal. Když chceme samoopílit štětečkem, pěl přineseme na bliznu tého škvětu, pak to musíme dát do nějakého pytlíku, aby nám nelítal hmyz, včely a podobně, a nezačali nám to opilovat, tak je to docela vyplačka, no a pak prostě musíme čekat, co z toho vyroste. Takže všichni jsme se učili, že Mendel křížil a možná jsme ještě slyšeli, že jsou nějaké Mendelovy zákony. Faktem je to, že Mendel žádné zákony nikdy neformuloval. On nikdy nepoužil žádné své práci, to potom vlastně ti jeho následovníci takto definovali. No? Tak, Mendel ve své velké pokoře nezaváděl nějaké nové termíny. Jediné termíny, které snad zavedl, je ten termín dominantní a recesivní, kdy kdybychom se podívali tady, tak vlastně u těch potomků fialová barva jakoby přebije tu bílou barvu. Jakoby to byla nějaká karetní hra, takže když se ptá fialový rodič a bílý rodič, tak ten potomek je fialový, takže fialová barva dostane znak, že to je dominantní, a bílá barva ustupuje, Mendel to nazývá, že to je recesivní, tedy ten, který ustupuje, tak bychom to nějak mohli říct. No,
podobně. A pak ještě studenty trápíme tím, že se jim snažíme vysvětlit, jak to teda vlastně všechno vzniká, čím je to vlastně způsobeno. Tenhle popis jsem pro potřeby této přednášky tady nechal, kdybyste někdo chtěl stáhnout tu přednášku, ale jinak není důležitý. Tady je už dneska vidíme, že já dostávám jeden set chromozomů od tatínka ze spermie a druhý set chromozomů od maminky, tedy v oocytu. Někdy na začátku roku 1966, v mém případě, tyhle dvě buňky se spojily, vznikla první buňka nového organismu, která se jmenuje zygota, 23 chromozomů od tatínka, 23 chromozomů od maminky. Tatínek předává 22 normálních chromozomů, autosomálních a jeden chromozom Y, takže 14. září 66 se narodil chlapec. Pro každý znak svého těla mám dvě takzvané alely, konkrétní forma daného genu, jednu od tatínka a jednu od maminky. Takže když sledujeme fialovou barvu hrášku, tak vlastně ta rostlina toho hrášku si nese také, můžeme to nazvat geny, správně bychom měli říkat alely, jedno to velké P získal od tatínka, druhé velké P od maminky. Protože jsme v anglosaském světě, tak P, protože purple, tedy fialová barva květů, dobře, je dominantní znak. A Mendel zavedl jeden velmi inteligentní nápad, že ten recesivní znak, ten, co ustupuje, tak ho nazve malým písmenkem. Takže bílý květ bude mít od tatínka malé P a taky malé P. V Mendelově době pochopitelně absolutně nikdo netušil, co je to myóza, absolutně nikdo netušil, jak vzniká spermie, absolutně nikdo netušil, jak vzniká oocyt, ale my už víme, že z tohoto rodiče pouze jedno písmenko půjde do pohlavní buňky, nechť to je spermie, to je jedno, a z tohoto rodiče pouze jedno písmenko půjde do pohlavní buňky, nechť je to oocyt. Takže tady tahle rostlinka, až potom ty buňky se spojí, vznikne jedna buňka, potom dvě, čtyři, osm, šestnáct, třicet a šedesát čtyři, etc. Pak je z toho rostlinka hrášku, tak tady tahle rostlinka bude fialová, bude mít jedno velké P, jedno malé P. Tak? A teďka přichází to kouzlo, tady už studenti musí trošičku začít uvažovat, ale je to pořád na podobně jako první obecné, to není jako nic jako zásadního. Když tady tyhle zase tedy samostráším, velké P, malé P, krát, druhý rodič bude taky, velké P, malé P. Připomeňme, že pil přináší na blízku stejného květu, no tak ty pilová zrna budou mít buď velké P, anebo malé P. A ten oci, to, co je schovaný v tom vesníku, to vajíčko rostlinné, bude mít taky dvou typů, buď velké P, anebo malé P. Aha. Takže máme tady čtyři typy potomků, velké P, velké P, malé P, velké P a malé P, malé P. Malé P, malé P bude bílá, velké P, malé P, velké P budou k sobě nerozeznání, podobně budou fialový. Tak, teďka školní chvíli zazvoní zvonek a máme prvních 45 minut za sebou. Mendel teď křížil a ta matematika, která je zatím není vůbec komplikovaná. Takže pak se ještě student musí naučit 3 ku 1 a pak se musí naučit, že když se podíváme na druhou filiální generaci, tak to, co vidím, je takzvaný fenotyp a to, co je zatím schovaný, jaké jsou teda vlastně ty geny, tomu říkáme genotyp, tak je to vlastně 1 ku 2 ku 1, tedy 1 velké P, 2x velké P malé P a 1 malé P malé P. Tak tohle se studenti musí naučit. A tady ještě inkluzivní tenhle obrázek, když se na to podívám, tak je to 3 ku 1 a když bych sledoval, jaké geny jsou teď zatím, tak je to 1 ku 2 ku 1. Tak, přichází druhá hodina, podívám se jenom tak na tento obrázek. V té druhé 45 minutce, kdy se bavíme o genetice, tak studentům se pokoušíme vysvětlit, že Mendel zkoumal na tom hráčku celkem 7 znaků, a všechny znaky mu tímhle způsobem jezdily. Znaky, které budeme sledovat teďka v té druhé hodině školní, je, že se budeme dívat, jestli to semínko je kulaté, anebo jestli je sraštělé. Tak, když se podíváme teďka jenom na tom obrázku, na tvar těch semínek, tak najednou vlastně zjistíme, že tohle už jsme někde viděli. To je úplně jedno, jestli se díváte na barvu květu, nebo na kulatost, nebo sraštělost,
Takže kdybychom tady počítali semínka, která jsou kulatá, tak ty zelená budou 3, a, nebo ty kulatá budou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 a sraštěná budou 1, 2, 3, 4, aha, 12 po 4, nemusím být brilantní matematik, abych pokrátil a dostanu poměr 3 po 1. Totéž, co jsme viděli u těch květů. Teď se podíváme na druhý znak, žlutá barva semene anebo zelená barva semene a zjistíme opět, že je to 2, 4, 6, 8, 10, 12 po 2, 4. Opět 12 po 4, tedy 3 po 1. Když sledujeme pouze barvu, tak pořád je to ten starý známý poměr, který známe už z minulé vyučovací hodiny. No a teďka ty znaky si dáme dohromady a zjistíme, že to je vlastně klasická kombinatorika, že opět musí být nějaký bilantní počtář, abych si odvodil, že ono to vlastně nemůže dopadnout jinak. Když sledujeme oba dva znaky zároveň a poměr bychom si velmi rychle vypočítali, studentům si dá naspomnit, že celkový poměr bude 9 ku 3 ku 3 ku 1, respektive 1 ku 2 ku 1, 2 ku 4 ku 2 ku 1 ku 2 ku 1. Well, zazvoní zvonec a máme genetiku za sebou. Takže toto je zhruba gymnázium, pokud zbyde čas, pak se ještě to dá nějak jako rozvinout etc. Když se ještě probírá Mendel, tak tu a tam se ještě řekne, že Mendel, který zkoumal těch 7 znaků, barva květu, postavení květu, buď je takhle boční, axiální, nebo je terminální na konci té rostlinky. My jsme viděli už barvu semínek, tvar semínek, kulatý sraštělý, tvar lusků, nafouklý, anebo taky sraštělý, barva lusků, zelená kvůta a rostlinka je buď vysoká, nebo je nízká. Tak. Tohle tady máme ze střední školy. Studenti si musí pamatovat termín parentální, filiální, 1865. Co ještě? Dominantní recesivní 3 ku 1, jinak 2 ku 1, 2 ku 3 ku 3 ku 1, dostanou jedničku. Teď se podíváme trošku na ten život, co vlastně bylo zatím. Mendel se narodil v Hinčicích ve Slezsku, stavili z mapy CZ jenom abychom viděli přesně, kde to je. Tak kdybychom se podívali, tady máme Brno, tady Ostravu, tady jsou Hranice a podíváme se teďka na Nový Jičín, Odry a Hranice. A tady máme tady ty Odry. Hinčice je maličká vesnička a Mendela křtil farář Schreiber z Vražné. No, takže tady se narodil německým rodičům, ten tatínek Anton Mendel se narodil 1789. Se svojí paní měli celkem 5 dětí, ale řeči vždycky v životopisech jenom o těch 3, protože ty zemřeli. První byla dcera Jana, potom po 2 letech byl syn Johan a potom po 5 letech byla další dcera Tereza. Proč je tady to důležité? No, důležité je proto, protože Mendel byl jedináček a naprosto logicky jeho úkolem bylo převzít otcovské hospodářství. Nemohl dopadnout jinak, byl jediný syn. Mendel měl, těžko říct, jestli to bylo štěstí, nebo jak tady toto nazvat, ale v Mendelově životě se objevují velmi podivní lidé. Mendel určitě nebyl solitér, který by takhle nějak z voleje objevil něco geniálně nového. On takový byl, ale přece jenom měl kolem sebe mnoho a mnoho podivuhodných lidí, kteří mu tvořili cosi jako odrazový můstek. Tím prvním byl učitel na základní škole Tomáš Makita. V té době v jedné třídě bylo 80 studentů, takže pro toho učitele bylo velmi náročné odhadnout talent toho dítěte. A potom ruku v ruce s místním farářem, který taky učil na té základní škole, farář se jmenoval Johannes Schreiber, tak podnikli soustředěný útok na Mendelově rodiče a snažili se je přesvědčit, ať dají syna studovat. Vzhledem k tomu, že Mendel si měl ujmout hospodářství, tak to nebylo tak jednoduché, nicméně podařilo se jim nemožné a přesvědčili rodiče, že Mendel má takový talent, že stojí za to, aby ho dali do pianistického gymnázia v Lipníku. No? Takže pojďme dál. Tak, ty tady máme.
Potom teoretické gymnázium se Mendl dostává na filozofický ústav na Univerzitu do Olomouce a tam se poprvé setkáváme s tím, že Mendl celý život byl zřejmě velmi náchylný k různým stresům, měl lidově řečeno slabé nervy, až tak, že znovu a znovu bude upadat do těžkých somatických onemocnění, když se dostane do nějaké těžké nebo nepříjemné situace. Rodiče nemají moc peněz na vydržování Mendla, přichází taky v zemědělství neúrodné roky díky výkyvům podnebí a rodiče prostě nemají na to, aby Mendla takhle vydržovali. Mendl se snaží živit tím, že dává takzvané kondice, tedy vyučuje slabší studenty, ale ty peníze mu zoufale nestačí a 1840 se nakonec musí vrátit domů. Roční nebo skoro roční pobyt doma v Jinčicích mu prospívá, 1841 znovu jde na studium v Olomouci. A jeho mladší sestra, u těch 5 let mladší sestra Terezie, je natolik velkodušná, že se zříká části svého věna, závodcový křičník, aby Mendl mohl studovat. A velmi důležitý rys Mendlovy povahy byl ten, že Mendl to nikdy nezapomněl. Terezie se potom vdala, měla 3 děti a Mendl všem zaplatil studia. První zaplatil, když byl ještě učitel v Brně, potom se stal opatem a měl mnohem víc peněz, takže všem třem dětem nakonec zaplatil studia, takže tohoto si velice považoval. Takže studuje v Olomouci, kdy učí mimořádně pozoruhodný člověk, profesor Franz. A profesor Franz se kamarádil se starobrněnským augustiniánským klášterem, který byl tady tento muž. A toto je naprosto pozoruhodná existence, protože kdyby nebylo Napa, tak by zřejmě nebylo Mendla. Nap byl zřejmě člověk, který viděl hodně daleko do budoucnosti. V tom klášteře kolem sebe shromažďoval velmi pozoruhodné tedy řeholníky, samé takové, jak bychom řekli, osobnosti. Nap vůbec neměl problémy s Darwinem, absolutně. Pěstoval vědu a především celý život, jak uvidíme dál, tak věřil v Mendla. Věřil, že je to chytrý člověk, který má vizi a podporoval při všech Mendlových potrvalcích a neúspěších. A Nap napsal Francovi Olomouce dopis, jestli by tam neměl nějakého studenta pro vstup do starobrněnského kláštera. Franc bez váhání uvedl Mendlovo jméno. A Mendl po krátké váhání 1843 vstupuje do kláštera, čímž je existenčně zajištěný. Sám potom ve svém životopisu trochu trpce píše, jeho poměry rozhodly o jeho volbě. Najednou bude moci studovat, bude moci dělat vědu a bude hmotně zajištěný a Mendl už zřejmě neměl na to, aby se takhle protloukal bez koruny, tedy v kapse. 9. října vstupuje do kláštera, přijímá řeholní jméno Gregor a od té doby už se nebude podepisovat jinak než Gregor Mendl. 1868 přijde velký zvrat v Mendlově životě, protože milovaný Cyril umírá, je volba nového opata. Mendl v prvním kole získává 6 hlasů, v druhém 5 hlasů, ve třetím 12 hlasů a stává se opatem starobrněnského kláštera. Což v jeho případě možná nebylo úplně šťastné, jak uvidíme, ale více no. Tak tady jsou ty postavy. Pozorovodná postava třeba tady je Tomáš Bratránek. Mendl takový možná až skoro konkurent ve vědě. Bratránek zřejmě mimořádně taky bystrý intelekt. Nakonec dělá velikánskou kariéru, odchází do Krakova, kde se stává děkanem filozofické fakulty a posléze rektorem univerzity. Takže velikánská kariéra. Pak je tady pozorovodný ještě tady tahle postava. To je o rok starší Křížkovský. Když přijde revoluční rok 1848, tak pochopitelně intelektuální elita se dává samozřejmě okamžitě do služby revoluce, tehdy jako dneska. No, takže hnedka bojí proti mocnářství a podobně, tedy ten Matouš Chalapce má omývá kázání, má takovou demonstrativní mši svatou za revolucionář.
semináře a tehdejší student Vídeňské univerzity Frankl skládá takovou výbušnou dobovou báseň a právě Křišovský hned zhudebňuje. Je to opravdu jako roce 89. V průvodu nese kokardu stařičký 78-letý profesor Diebl, který jmenuje učil ovocnářství, pak jdou všichni tady členové univerzity a mniši a zpívají s odeměnou právě tu báseň toho Frankla, jak to je, hleď kdo krokem hrdým jde, jak to je, prapor vlá, zbraně se blíží, z bubnu výřivých, to přichází univerzita, tak nějak to je takové dosti až jako dětská báseň, ale přece jenom teda tohle, takže to byl ten Křišovský. Pozorovná postava Matouš Klácel, člověk, který bude mít dosti ohnivá kázání, potom musí prchnout do Ameriky, kde zakládá v podstatě cosi jako sektu. Klácel, jsme taky tady v té době toho obrozenství, píše knihu o etice s názvem Dobrověda. O přírodě mluví spíš jako o přírodě, říká, že příroda je daleko přesnější termín než příroda. A tam zakládá v Americe takovou společnost, snad sektu, kde se nazývají bratři a sestry a nazývají se nemilenci, jako tedy, že se nemíjí nikdy. Pozorovná postava toho pálce, nemilenci. Tak, tady máme ještě materiál pochopitelně Cyrila, který byl duší a který v podstatě zřejmě stahoval ty pozorovodné postavy. 4. srpna 1847 je Mendel vysvěcen na kněze a jeho první úkol bude ten hned po svěcení, že začne fungovat tedy jako farář a dostává se mimo jiné duchovním v nemocnici na Pekařské ulici, dneska u svaté Anny, a tam se znovu projevuje ta Mendelova nestabilita. Mendel není schopen snést pohled na krev, rány a utrpení, dostává se do těžkých nervových problémů a proto ho musí stáhnout zpátky do kláštera. Nicméně se objevuje možnost, že by učil na gymnáziu ve Znojmě. Tam Mendel skutečně odjíždí a 1849 učí řečtinu, latinu, němčinu a matematiku. Ovšem Mendel neměl na to zkoušky. Mendel neměl vystudovanou univerzitu, aby mohl učit na střední škole. A jak uvidíme, Mendel to zkusí dvakrát, 1850 a 1856, a v obou případech dosti spektakulárním způsobem vyletí. Z různých důvodů. Především protože Mendel je samouk. Mendel nemá žádné ucelené vzdělání, zoologii si musel načíst sám, stejně jako fyziku. 1850 tedy skládá neúspěšné zkoušky. O těchto prvních zkouškách máme poměrně podrobné informace. Zkouška má písemnou část a ústní část. A chci uvést tady citát z té písemné části, kdy uvidíme, jaká byla atmosféra a jak Mendel byl jako velmi, velmi vpředu. Říká jenom, abychom se podívali trošičku na ty dobové znalosti, co se kolo toho roku 1850 vědělo. Tak Schleidena známe z Gimplu jako člověka, který první objevil, že existuje cosi jako rostlinná buňka. A Schleiden zastává názor, že rostlinné embryo se vyvíjí pouze z pilového zrna. Že vůbec nepotřebujete bliznu nebo nějaké vajíčko. Že pouze přeměnou pilového zrna vzniká nový organismus. No? Jeho kolega a oponent, intelektuální Unger, říká ne, tam musí splynout jedna buňka od tatínka, druhá buňka od maminky, aby vznikla nová rostlina. A pokud by nám tady tohle přišlo, že to není možné, že by lidi tady tohle nevěděli, tak jenom připomínám, že ani u člověka to se strašně dlouho nevědělo. No, my dneska žijeme, tak my jsme zahlceni tady informacemi a podobně, ale ta klasická představa, aristotelská ještě, byla pochopitelně taková, že ve spermii muž předává ženě toho homunkula, takového maličkého človíčka, který by mohl vypadat takto, a v podstatě to lůno té ženy je nic než jenom půda, ve které ten človíček roste. No, proto sperma je sperma. Sperma znamená sít, semeno. No, jo, takže tak jako rolník zasevá semeno do bíny, tak muž zasevá semeno do ženy a žena pochopitelně, dneska bychom řekli geneticky, nedává vůbec nic. Jo? Proto byl tak obrovský
tlak na to, abychom měli mužské potomky, samozřejmě, protože jako co s tou ženou, jo? Takže to byly drastické věci, jo? Třeba ta teorie, že pravé barle má spíš teda mužské potomky, levé ženské, tak se dělala v tehdejší chirurgii a bez anestézie se dělala amputace a teda, jo, měla úspěch 50%. Takže tohle se předpokládá, že všichni viděli, jak vypadá sperma samozřejmě, ale nikdo neviděl oocyt ženský. Co pak jsme někdo z nás viděli ženský oocyt? To vůbec nebylo známo. Navíc všichni věděli, že když žena otěhotní, tak přestává menzes, takže co jiného než představa, že ta krev nějakým způsobem prostě zůstává v tom těle a vlastně tvoří to embryo a že to embryo roste. No? A toto je takový jenom šlech, poznámka pod čarou pro filozofii vědy. 1694 první kresba spermie, kdy lidi viděli spermie, s velkou radostí ukazují našim medikům tady toto. Oni tam toho homunkula skutečně viděli. No? Nepovládneme iluzi, že jsme objektivní, že vidíme v přírodě objektivní realitu. Vždycky vidíme v přírodě to, co jsme připraveni vidět, vždycky se tady z tohoto okna díváme pomocí brýlí, které nám jako velmi pečlivě nasadili učitelé na základních středních a vysokých školách. No, nevidíme přírodu, jaká je, vidíme to, co jsme připraveni vidět, jako v tom Rorschachově testu, nebo tak, jako to dítě vidí v mracích lokomotivu nebo rytíře, ale proto, že už někdy předtím lokomotivu nebo rytíře viděli. My bychom dneska zase zprvý viděli něco jiného, ale teď je otázka, jestli my to vidíme správně. Doufáme, že jo, no, ale toto je dost dále. Takže to byla ta aristotelská představa a Monty Python si z toho potom dělají legraci v tom filmu Meaning of Life a mají tam jednu z těch nejzajímavějších písniček Every Sperm is Sacred, což Tomáš Akvinský skutečně učil, no, protože tam už ten maličký človíček je. Takže ani u člověka tohle nebylo jasný a v tomto kontextu Mendel žije. V tomto kontextu si Mendel vymýšlí, co by mohl dělat za pokusy. Mendel tedy z té zkoušky neuspěl, překvapivě uspěl z fyziky. Fyziku učil ve Vídni profesor Doppler, známý z Dopplerova efektu, takže tam byly jeho kusy zvučná jména. Mendel neuspěl ze zoologie, byl mu tedy dáván za vinu, že opravdu ty jeho znalosti jsou kusé a že to nestudoval systematicky. Ovšem, tak jako to často bývá v jeho, ale také i v našich životech, neúspěch se převrátil v úspěch, díky tomuto nad, který mi ho stále věřil, ho teda poslal do té Vídně, aby si to teda nastudoval. Takže Mendelovi se jenom utevírá obrovská možnost, může studovat na velmi prestižní univerzitě, odjíždí do Vídně a tam dva roky studuje. A ten 1856, po několika odkladech, se pokouší i dělat ty zkoušky po druhé. O průběhu těchto zkoušek máme jenom velmi, velmi kusé informace. Snad podle některých náznaků se dostává do prudké hádky s profesorem Fenslem, který právě zastává tu teorii, že nová rostlina vzniká jenom z toho stébilové buňky. Taky se tam uvádí to, že dostal otázku ze systému savců a Mendel nevěděl, že zrovna ten profesor, který ho zkoušel rok předtím, vydal svoji vlastní učebnici a Mendel tady tohle neměl nastudované, tak neuspěl. Podle dobových pramenů se vrací domů nemocen a nešťasten. A už nikdy k těm zkouškám nepůjde, tedy Mendel dvakrát se pokusil se stát středoškolským učitelem a nikdy se mu to nepodařilo. Po tom neúspěchu v roce 1850 už nejde zpátky do Znojma, vrací se do Brna, tady bude učit na reálce na ulici Trnité, v Brně po místě profesora Helcerta a potom už ty osoby se odvíjí dál a dál a dál. Přichází ta doba toho experimentování. 1868, tedy tři roky po publikování, se stává on sám opatem. A Mendel doufá, že tady tohle místo mu otevře ještě víc dveře, proto aby měl víc času na studia, ukazuje se, že opak je pravdou. Ten profesor Halcele píše jinému profesoru Hamušovi, nový opat, myšlo na Mendel, mírný a šlahodný a milovný přírodních věd. Takže to je to, co dostává Mendel. V roce 1850 Mendel v té své písemné části zkoušky ovšem píše takovéhle věci. Jak na Země v průběhu doby
dosáhla schopnosti vytvářet a uchovávat živé organismy, objevily se z nižších druhů nejdříve rostliny a potom zvířata. Vývojový proces organismů byl často porušovaný katastrofami, které byly nepřátelské pro život organismu a často vyvolávaly jejich zánik. Druhý citát. Rostliny a živočišný život se rozvíjel stále bohatěji. Starší formy z části vyzely, aby uvolnili místo novým a dokonalejší. Charles Darwin bude publikovat 1859. Tady jsme v Brně. Jo? Takže tady jako vůbec to není tak, že by Darwin objevil něco, co se vědělo, že to tady je. To už Lamarck to publikuje 1809, právě v tom roce, kdy se Darwin narodil. Darwin má obrovskou zásluhu v tom, že Darwin pochopil mechanismus. Přirozený vývoj. No? Ale to, že vývoj v přírodě existuje, to tady píše Mendel ve své práci na univerzitě. 1874 přichází katastrofa, protože přichází zákon, který klášterům v tehdejší CAK ukládá podstatné zvýšení daní do náboženského spolku. A tady se projevuje ta část Mendelovy povahy, která mu umožnila všechny ty pokusy, jeho tvrdohlavost, příliš ošklivý termín, ale jeho spíš jako houževnatost a snaha věci dotáhnout do důsledku. Mendel v tuto chvíli se zatkne a řekne, že on to teda platit nebude. A teďka studuje ty věci, najímá právníky, konzultuje to s právníky a vede naprosto marný boj proti celému mocnářství, aby tu daň nemuseli platit. Ten boj prohrává a ironii osudu několik let po Mendelově smrti ta daň stejně zrušena. Problém je v tom, že Mendel na tomto nechá kus svého života, kus svého intelektu a sil a schopností. 6. ledna 1884 Mendel umírá selhání ledvin a srdce. Už dopředu téměř jistě věděl, že smrt přichází. Requiem v kostele diriguje Leoš Janáček. Pohřben je na ústředním hřbitově v Brně. Na jeho hrobě se střídají osobnosti. Všichni vzpomínají, že Mendel má velké zásluhy ve včelství, v meteorologii, že jeho dobu byl dokonce ředitel banky. Mendel vlastně po Napovi převzal tady to předsednictví celé řady spolků a v podstatě ten klášter vedl tady tímhle směrem dál a dál a dál. Nikdo nespomíná Mendelovi pokusy s hrachem. To je zamřeno. Přestože víme, že Mendel určitě už v roce 1870 tušil, že objevil něco, co je fundamentální, co je obecné, co nefunguje na hrášek, ale na všechno. Tak, teď se podíváme na to ještě jednou a teď najednou zjistíme, proč je Mendel genius. Tak, teď ty důvody. Zaprvé to, že Mendel spojil kombinatoriku a botaniku. To nikdo nedělal. Jako botanik to byl člověk, který měl ten cylindr, trhal rostliny a listoval jen herbář. Ale spojit matematiku a botaniku, na to potřebuje blízko. Proto se říká, že po Mendelovi už nemusíte být genie, to už jenom musíte dělat genetiku. No, protože ta myšlenka už je proražena. Mendelova práce tedy nebyla pochopena, taky se říká, že Mendel, kdyby opublikoval všechno, co udělal, tak zřejmě by způsobil takovou vlnu, že ten svět by z toho všiml. Mendel byl velmi opatrný, publikoval jenom ty věci, které považoval za jisté. V tom roce 1865, 8. února a 8. března má dvě přednášky, které naprosto zapadly, potom to teda vydá tiskem příště jako další rok a zavře se nad tím voda až do toho roku 1900. Jeden z těch slavných vědců byl Negeri z Německa, který nejprve to zřejmě naprosto přehlížel, ale postupem času prý ty dopisy se stávaly srdečnějšími, potom už dokonce Mendel oslovoval vážený přítel, místo vážený profesore, takže snad si Negeri ho získal, ale ta Mendelova zásadní práce zapadla. Tak, druhý důvod. Pokud někdo zkoumal děti, to se samozřejmě věděl, že to nějak funguje. Vždyť se tady šlechtili ovce na Moravě. No? Všichni, kdo měli doma nějaké hospodářství, tak věděli, že takhle nějak to funguje. Měli jsme tady psa, holuby se křížili, všechno. Takže to si věděl, že takhle to nějak, ale nikdo nevěděl, co se dětí a jak. A pokud se to zkoumalo, tak se logicky zkoumalo, to vlastně první, co člověka napadne, velké množství znaků u toho jednoho zvířete. A nebo u malé partie zvířat. Mendel to byl úplně naopak.
začala zkoumat velmi malý počet znaků, jenom 7, ale u statisticky významného obrovského počtu případů. Na toto přijít, to není tak úplně jednoduché. A teď věc, na kterou nikdo nemá odpověď, Mendel bude zkoumat 7 znaků. My jsme viděli barvu květu, viděli jsme tvar semen, viděli jsme barvu semen a pak jsme si ty další, ty rusky, žluté, zelené, konstrukty nebo nafouklé, postavení květů, výška, rostliny a tak dále. Prosím pěkně, všechny ty znaky jsme viděli, že se dějí tím systémem všechno nebo nic. Viděli jsme, to je to, co ten středoškolský student se nedozví. My tak jenom projedeme, že ta první filiální generace, že ty květy jsou prostě všechny fialové. To vůbec není triviální. Jo? Protože velmi často to v přírodě funguje tak, jo? Že tenhle dítě je červený, maminka řekněme je bílá a dítě je růžové. Čím to může být? Tak tady může být nějaký některý kolor, třeba nějaký enzym, který způsobuje to barvivo, že vzniká, tady ten enzym není, to znamená tady vlastně jenom jedna funkční, jako byste měli místo dvou továren, jenom jednu továrnu, a jedna továrna to prostě neutáhne, takže to barvivo prostě není červený, ale je to takový jako na růžovění. A najednou to je všechno jinak. A toto si myslel, že takhle to funguje Darwin. Darwin měl obrovský problém s genetikou. Darwin velmi dobře věděl, že mu to nemůže fungovat. No, protože kdyby vzniklo, předpokládal Darwin, to, čemu se říká to hopeful monster, to nadějná obluda, dejme tomu, že by někdo vznikl a měl úplně geniální, výborné vlastnosti pro přežití, tak Darwin si byl velmi dobře vědomý, že s tímhle typem výličnosti vlastně nevíme, co dál. No, dejme tomu, říkat je trochu rasistický, ale je vědobový, jo? Že na ostrov obývaný černochy, najednou tam přijde stroskotanec z nějaké lodi, Biloch, tak výborně. Biloch, která všichni považovali Bilocha za teda vyšší rasu, no, začne se rozmnožovat, no, tak děti budou intermediátem, ne? No a po 3-4 generacích všichni budou černí zase. To se vyřeší. No, takže pokud by byl všude přijde téma ty výjimečnosti, tak jakákoliv nadějná mutace, bychom dneska řekli, to se musí vyřešit, protože nemáte se s tím rozmažit. No, když máme nějaký super dobrý znak, tak musíme najít slečnu, která bude mít taky super dobrý znak, a pak to teda bychom mohli doufat plus minus. Jo? Ale pokud jsou všichni ostatní průměr, no tak jo, kdyby byla třeba nějaká obrovská evoluční výhoda, že budou velký 3 metry, to je hloupost, řekněme, a opravdu se mi to podařilo. No a byl tady tenhle dědičnosti, já jsem vzal průměrnou slečnu, no tak ty naše děti budou poloviční, mezi ní a mnou, vnukové budou tak zase poloviční, zase to celé. To nemůže fungovat. No? Takže obrovská Mendelova genialita spočívala v tom, že si vybral 7 znaků, které se všechny dějí tím systémem 0 nebo 1, všechno nebo nic. Jak ho to napadlo? Nikdo neví. Možná v těch jinčicích to měl od tatínka odkoukané, možná dlouho pozoroval hrášek. Žádný z těch znaků, které Mendel studoval, nemá tady tuhle bezvanou, my se tomu říkáme neúplnou dominanci. No, všechny mají tu dominanci úplnou. Dneska je to jednoduchý, ale tehdy to není tak. No, tak jaký znak třeba u člověka se dědí, tak je to 0 nebo 1, všechno nebo nic. Tak první, co by nás napadlo, je třeba dědičnost pohlaví. No, to opravdu je byla rodičná, buď kluk nebo holk, syn nebo dcera. No, ale jinak spousta vlastností je něco s tatínka, něco s maminky. Jo? A tady tahle dědičnost opravdu v přírodě na spoustě věcí funguje. A Mendel si vybral právě tu, kde to je tak. No, takže toto bylo obrovské. Navíc to někdo nikdo netuší, co se dělo. Teďka už zabrousíme do trošičku hlubší biologie, ale já to odvědu jenom jednou větou. Navíc to Mendel vybral ty znaky tak, že mu nezačal interferovat jev, kterému se říká genová vazba. To nemohl tušit. Samozřejmě tehdy vůbec nikdo chromozomy. Jo, připomeňme si tu dobu. 1859 Charles o původu druhu. 1865 Mendel v Rozluche. 1869 objevuje Friedrich Nietzsche v jádrech buněk slabě kyselou jakousi vlákninovou látku. No a tak je to kyselina v jádře, tak to nazve jaderná kyselina.
vůbec netuší, co to je. Jo? A 1860 let těch by budeme dělat. Takže ta vůbec. Takže ta doba, tam se teprve dělaly ty objevy a u Mendel ty znaky vybral tak, že každý ten znak sedí na jiném chromozomu s jednou výjimkou, a tam jsou hodně daleko od sebe, takže mu tam neinterferuje jev, kterému říkáme genová vazba, který mu to pokazil, ale už to tady budeme rozebírat. No? Tak, teďka Mendelova genialita. Tak jo, tak Darwin má tady tu blending inheritance. Smícháme červené víno a bílé víno a vzniká nám nějaká růžová směska. Mendel dokázal, že tak to není. Aspoň v některých případech a aspoň u toho hrášku to dítě se podobá nerozeznatelně jednomu rodiči. No, normální člověk by to v tuto chvíli publikoval. To je významný objev. No, tímto dokazujeme, že neexistuje směsná dědičnost, ale to, co už se na té střední škole nedozvíme, je to, že Mendela napadlo, že to zkusí ještě samospráž. To není triviální. Jo, to, dneska to víme, že to takhle funguje, ale v té době, když to, vám to takhle teda víte, zjistíte, že teda ta první filiální generace je taková, tak ještě ten nápad, že zkusíte pil z tyčinek dát na blízno, no to vůbec není triviální. No. Takže tady najednou máte fialové rodiče a dávají palc, dávají bílé potomky. Jak je to možné tady? Tohle bychom ještě vzali, že máte fialové rodiče, bílé rodiče, no tak dobře, tak je fialový. Ale tady máte fialového a najednou nějací potomci jsou bílí. No. Za další, učitelé, na to gymnázium není čas, jo? Takže tady se učíme ten model 3:1. No, vyšlo to Mendelovi 3:1? Samozřejmě, že ne. On napřed zkoušel ty kulatá semínka versus praštěla, mu to pochopitelně nevyšlo 3:1. Mu to vyšlo 5474:1850. To je 2,96:1. No, dneska jako ty poměry můžeme sypat, ale odvodit to není tak jednoduché. No, je to 705 na 224. No, takže jo, přijít na to, že ten poměr bude zrovna 3:1, to není úplně triviální. No? Takže jo, teďka jak to bylo s tím Darwinem. Mendel Darwina znal, to je jistá věc, že to četl po původu druhů. Darwin, našel jsem to v jedné knize, že Mendela určitě nečetl, protože v jeho pozůstalosti se našlo dílo Vrzuch i Proplacen hybridem, ale tehdy se knihy, nebo aspoň tehdy sešitky, tiskly tak, jak to ještě pamatuju jako kluk, že jste měli speciální nůž, který jste museli rozřezat, aby s tím potom šlo listovat. A Darwin to měl rozřezané. Takže Darwin určitě neznal Mendela. Kdyby znal, mohl klidněji spát. No? Za další, Mendel poskytl nejenom ten pokus, ale také ten vysvětlující model. No, to dnes badatelé se přou, jestli Mendel z těch faktů si vymyslel ten model, nebo, co by bylo ještě lepší, že už si to dopředu naplánoval, jak to je, a potom si to potvrdil tím pokusem, a nebo jestli ta teorie vzniká v rámci těch pokusů. Připomeňme, že tady vůbec nebylo jistý, co se dědí a jak, a jestli teda do toho ta žena jako vstupuje nebo nevstupuje u člověka a u těch hrášků, jestli to je snoblové ozena, to Mendel nemohl tušit, jak to je. On jenom odhadl, že ano, to z každého rodiče je, a má tady ten model, o kterém jste mluvili, velké, malé, a ty to nějak jako dopadne. No a teďka máte model, jenomže když máte takhle model, který si vymyslíte ex post, no tak to samozřejmě, že vám bude lícovat s těmi daty. Pochopitelně. No, jenomže to my víme velmi dobře z filozofie vědy, že když máte teorii, která odpovídá vašim datům, to ještě neznamená, že ta teorie je správná. No, to je velmi často. Vrcha slyší nohama. Já řeknu další skoč, lecha skočí, pak ji zalepím oči, řeknu skoč, ona skočí, pak ji ustřihnu tykadla, řeknu skoč, lecha skočí, pak ji ustřihnu nohy, řeknu skoč, lecha zůstane sedět. Musíš slyšet, no.
No, takže ano, teorie koresponduje s mými daty, ale není to vždycky známkou, protože to je v pořádku. Mendel šel tak daleko, že pochopitelně se pokusil to dokázat. Dokázal to velmi elegantně, protože když máte model a ten model je správný, tak ten model by měl mít i schopnost predikce, předpovědi. Pokud ten model funguje, tak si zkusíme vymyslet pokus, který by dokázal, že jsme to udělali správně. No a ten pokus je velmi, velmi tady je velmi důležitý. Podíváme se tady, tak jo, tak toto jsou výsledky pokusu, tady máme teda ten model, ty velké P, malé P, a teďka co s tím Mendel udělal. No, udělal to, čemu se v živočišné řeči říká genetické zpětné křížení, u rostlin se nemusíme obtěžovat, protože rostliny mají pro genetika jednu velkou výhodu, můžete právě udělat to samosprášení. Já třeba za sebou udělat nemůžu, ale u těch rostlin to jde, že opravdu ten prostě klíčinek přesně teda tu bliznu. No jo, takže vy máte, začínáme zde a máme tady vlastně tyhle tři typy těch květů a my vůbec nevíme, jak to je. No a tak to zjistíme velice jednoduše. My vůbec nevíme, jestli tady tohle je velké P, velké P nebo velké P, malé P, je to fialový, tak to zkusíme skřížit s tím bílým, o kterém nutně víme, že to je malé P, může dopadnout jinak. No a teďka vidíte, že vám to dopadne, buď tady bude celý fialový, pak jsme pracovali s touto rostlinkou, nebo to bude polovička bílé, pak jsme pracovali s touto rostlinkou. Opět ta matematika není komplikovaná. Takže ano, ten model mě dokáže i předpovědět, co se stane, když udělám tzv. Analytické zpětné křížení. Za další o tomto se vedou spory, jak to teda vlastně bylo, protože někteří badatelé, tohle všechno bychom mohli dát do závorky, zastávají názor, že těch pokusů statisticky Mendel udělal příliš málo. Mendel určitě nepodváděl, protože celý svůj život byl jako velmi a velmi úzkostlivě poctivý. A přesto, že jste tady o stovkách až tisícovkách, tak to není až moc tolik. Vysvětlení byly vůbec jednoduché. My víme, že přihodu mincí je vidět pana nebo omel, jednaku jedné, no jo, ale na to nepřijdete, když se hodíte pětkrát do mincí. No, když se hodíte do mincí desetkrát, tak se vám úplně klidně může stát, že máte 8 pane a 2 orly. No, spolejte si na všechny naše kamarády a známé, kolik mají dětí, ano, plus minus, ten vztah je 50% chlapců, 50% děvčat, plus minus, ale jsou klidně rodiny, které mají 5 dcer, anebo třeba 4 chlapce. No, teprve, kdybych na těch dětí, řekněme, tisícovku, tak se budu blížit k tomu, že budou mít zhruba 500 chlapců a zhruba 500 děvčat. No, ale tady tyhle poměrně vyskočí, a když použijí velký vzorek a velký zbytek. Možná říkají někteří, tohle celý je v závorce, že Mendel už dopředu si to vymyslel a jenom si těmi pokusy utvrzoval, že to tak opravdu je. Tady máme jeho konkrétní čísla, takhle to tedy vycházel, o tom jsme mluvili v tomto taky. Tak, myslím si, že další věci už můžeme tady přeskočit. 1870, Mendel to opakuje, ufazolky to opakuje, potom kukuřice, letní fialky, nocenky a za radostí konstatuje, že pastardy se chovají úplně přesně jako u hrachu, takže je to obecný princip. Tak, myslím si, že toho času už tolik nemáme, tak já bych navrhoval tady tohle velmi rychle přeskočit, tady toto, a podíváme se možná na tu zajímavější část, a to je tedy to, co se dělo potom. Ten další vývoj jenom naznačíme, protože to jistě téma na samostatnou přednášku. 1900 je Mendel tedy znovu objeven, najednou se ukazuje, že opravdu objevil něco naprosto fundamentálního, a teď se teda pořád přemýšlí, co se dědí a jak, co to teda vlastně konkrétně je ty znaky Mendelovy. To nikdo nevěděl. Chemicky, co to je. No tak dobře, tak Mischer objevil jadernou kyselinu, ale vůbec netušil, co objevil. No a teďka se uvažovalo, tak dobře, no tak
vědělo se, že jsou jakési chromozomy, chromozomy, protože to dobře barví, že chromos, ale chromozom je 50% protein a 50% tuková kyselina. Co se teda vlastně dí? Co vlastně to dědičnou substanci? A všichni si mysleli, že to, co se dědí, je samozřejmě protein. Proč? Protože proteiny se skládají z 20 různých druhů aminokyselin a to číslo 20, zde bychom řekli 21, je provokativně blízké 26 písmenům abecedy anglické. Takže pokud byste chtěli do nějaké chemikálie zapsat informaci, skoro určitě si zložíte protein, který má 20 písmen a můžete je řadit za sebou tak jako písmenka třeba v angličtině. DNA taková nebyla, protože velmi vlivný biochemik Leven objevil, nechci vás tady zahlcovat, objevil zaprvé nukleotid, to, že jakýsím základním stavebním kamenem DNA je teda písmenko, tedy báze, pak pětiuhlíkatý cukr a zbytek kyseliny posvolečné, jenomže Leven nesprávně uzavřel, že tím základním stavebním kamenem je tzv. Tetranukleotid ACGT. To znamená, že v nukleové kyselině jdou za sebou tady tyhle kvádry ACGT, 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 ACGT. Jinými slovy, máte abecedu, která má jenom jedno písmeno, jinými slovy, do toho jste schopni zapsat informaci. Podobně jako když jsem schopen zapsat informaci třeba do třeba škrobu, řekněme, nebo do celulózy, pořád se opakuje stejná figura, tak nejsem schopen zapsat informaci do DNA. Leven byl tak vlivný, že mu to všichni věřili. Potom v 1928 Griffith dělal takový jako zvláštní experiment, pneumonie, který se říkal, že zápal plic pneumonie, že to je kapitán mužů smrti, že se na to pořád umíralo. A tak si vzal ty bakterie, které to způsobují, inikovali do myší a myší to samozřejmě nepřežili. To by nás nemělo překvapit. Pak ty bakterie vzal si kmen, který nespůsoboval smrt, který nebyl tak virulentní, dali do myší, aby si to přežili. To se vědělo. Dobře. No a pak udělal to, že tyhle bakterie povařil, to znamená učinili naprosto neškodnými, smíchali tedy s těmito, to máme tady, a ke vší hrůze ty myši to nepřežili, ty myši to nedali. A navíc z těch myší se izolovaly velmi životoschopné, tady ty velmi zlé, ošklivé bakterie. Co se stalo? No zřejmě, do těch živých neškodných, z těch mrtvých škodlivých, musel přejít jakýsi transformující faktor a způsobil, že tyhle se překlopily a už nejsou neškodné, ale škodlivé. Co to bylo? Nikdo nevěděl. 1944 Oswald Avery pečlivým měřením přišel na to, že to bude spíš DNA než proteiny. Byla válka a Avery nerad jezdil na kongres, tam poslal nějakého asistenta, takže on byl spíš takový ten kabinetní bylo, který si to dělal pro sebe. A 1952 až se prokáže, že to skutečně je DNA. Mirsky objevuje mezi tím, že všechny buňky daného organismu mají stejné množství DNA s výjimkou pohlavních buněk. Aha, takže jsme na stopě tomu, že tam musí docházet k nějakému dělení. Erwin Chardaff, fascinující muž, přišel na to, že u různých druhů je počet těch písmenek odlišný. Aha, to znamená, nemůže platit tetranukleotidová teorie. O Chardaffovi se říká, že když Watson s Crickem publikovali 25. dubna 53 Double Helix, tak o nich měl velmi sarkasticky prohlásit, protože takový ten pastící vrhají tak dlouhé s nimi znamená, že se snímá. No. 1952, pokus, který už nemusíme moc popisovat, Hershey a jeho asi 24. mladíčka asistentka Martha Cheese, tak ukazují elegantním pokusem, že ten transformní faktor je opravdu DNA a potom přichází tedy už Watson s Crickem. Tady ještě je pozoruhodná postava, kterou bych rád ještě prezentoval. Kdyby Watson s Crickem nepřišli na svůj objev, tak se říká, že do tří týdnů to má Pauling. Proč?
protože Pavlín pracoval v Americe a měl známe ze střední školy jako chlapíka, který objevil helix proteinu, takže Pavlín věděl, že příroda má ráda šroubovice. Tohle už bylo známo, Pavlín na to přišel, Pavlín si myslel, že struktura DNA je tady šroubovice, ale nevěděl úplně přesně, jak tam jsou ty vláka tři nebo kolik jich je. Bylo něm taky známo, že dokázal přenášet tak zapáleně, že dokázal tyhle ty strnout a přesvědčit ty, o čem chtěl. Když tady má tu alfa helix, tak on celou přenášku měl zakryté prostělem a teprve na závěr té přenášky to strhla, jak to ukázal, jak to teda vypadá. Kdyby Pauling viděl tady tuhle fotku, tak to má. Ale protože to udělal za Linda Franklina na Británii a on se chtěl pochopit, ale tu fotku neposlali přes oceán, navíc ještě byla McCarthyovská aféra, to se moc nejezdilo, tak to mohli. No a toto je ten slovní obrázek mladíčkého stana Krika a Dagda Hicks. Slavný článek měl jednu stránku, jeden řádek a přišlo se teda na to, jaká je struktura DNA. Potom nastává další vývoj, který je naprosto mimo fantazii. 50 let po tomto objevu, v roce 2003, je ohlášeno kompletní sekvenování genomu člověka a dneska to všechno je tak daleko, že dneska není jiný cíl, než sekvenovat genomy všech lidí na Zemi, všech organismů na Zemi a pokud to je tak i vymřelé. Dneska už máme nejenom klonování, nejenom geneticky modifikované organismy, ale už máme i organismy, které se snažíme vytvořit jaksi de novo, když tady výhledy jsou absolutně mimo fantazii, ale polární genetika je obor, který je rychlejší než fantazie autorů science fiction. Takže za tímhle vším stojí tady tento velmi introvertní, velmi uzavřený, zřejmě velmi pokorný a velmi houževnatý mnich Gregor Mendel z Brna. Když jsem si říkal, co bychom si mohli odnést této přednášky jako to legal message, tak možná tři věci. Za prvé, že v životě zřejmě každého z nás jsou důležití správní lidé ve správný čas. Učitel na základní škole může ovlivnit celý další život. Farář, který přelomí rodiče, ať dají syna studovat. To byl Tomáš Makita, ten Hannes Schreiber. Ten profesor Franz Olomouci, který přemluvil, nebo který doporučil Lapovi, ať vezme Mendla, ale taky NAP, který Mendlovi vydává absolutní tvůrčí svobodu. Je to opak, který znovu a znovu Mendlovi věří, že to, co dělá, je smysluplné, přesto, že Mendel neustojí práci v nemocnici na Pekařské, přesto, že 1850 vyletí ze zkoušek ve Vídni, přestože 1854 ty zkoušky neudělala podruhé, na pořád Mendla věří, dává mu volnou ruku, říká, ať si experimentuje a dělá si, co chce, protože tuší, že Mendlovi něco je. To druhé je nepochybně to, že Johann Gregor Mendel je klasickým příkladem pro různé takové ty přednášky, jak být kreativní, protože Mendel je typickým příkladem toho, jak myslet tedy out of the box. U Mendela to mohlo být taky tím, že vlastně byl samouk svým způsobem, takže se nebál myslet jiným způsobem, než mysleli lidé v jeho době. Faktem je to, že to spojení matematiky a botaniky je neuvěřitelné. Dneska my už takto nevnímáme, protože my už tohle vyrůstáme, ale zvětě po Mendelovi není třeba být géniem. No a ten třetí povzdech je tedy ten, že Mendela málo na platu neumíme moc prodat. Příští vlastně 14 dní bude úplně veliká konference, dobře, protože je letos to z těch 150 let publikování v Rzuche, 8. března, tak v září teda v Brně bude konference, jinak samozřejmě máme Mendelovo náměstí, Mendelovu univerzitu a tam teda už jsou nějaké počiny. Ale přece jenom, když tady tohle člověk srovná s tou Británií a co Britové udělali s Darwinem, tak jsme hodně daleko odzadu. Tedy bude řečeno, neumíme své hrdiny prodat. Děkuji mnohokrát za pozornost. Poznámky, pokud nebudou, tak samozřejmě bude dobrý.
listopadu.